Tak jo. Jo. Tak to, takže jdem na věc. Tak, let's go, No, Peťo. konečně zase musím pracovat. Debussy. Yeah. A co bude? Fero. Fero, kdo by byl jiný, ty vole? Yeah. Ty vole, jste si. Dětku je na serveru asi 5, jsem viděl, vole. Háčku. Peťo, to nám tak nemusí říkat, normálně řekni čau, kuci, já jdu, vole, a hotovo. Že se vůbec ptá. Hele, já mezi chlapci zatím pa, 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 pa. Jo, papa. Zatím Čau. Tak. We are back. Bylo něco rozbitýho, nevím, nevím co, prostě tam něco nefrčelo, tak jak mělo. Čau, Draklesi. Nějaká chyba byla na Twitchi nebo co? Nevím. No. Tak. Můžem to rozkuchnout. Hej, ahoj, ahoj Johnny, ahoj Draklesi, ahoj Yeti. Něco tam bylo rozbitýho, nešlo se přihlásit jakoby... jako do OBSka se přihlásit jakoby Twitch účtem. Nevím, něco tam měli pokáklýho. Není těžký, medvídku. Není, stačí mít rozum. Čau, Miki. Čau, dámku. To nebylo vaření, to byla destrukce kuchyně. Totální destrukce kuchyně. Čau, Jiří. No a... Na... Tak. Jo, dobrý, jsme tam. Já jsem teď neviděl, jestli... ahoj, Luxej. Kde jsme skončili teď naposled? Tak. Já budu potřebovat obě ty auta. No to je jedno. Dneska máme v plánu dva jo. Já teď musím sehnat kováče potřebuju. Ale ten snad dorazí. Mám potřeba dvě ty auta. Napadla nás taková věc, že bychom mohli udělat jarmark. A jsem potřebuji dát dvě ty auto. Na další jakoby výdělek. To je tudy. Tamhle, jo. Tak, a pak musím zavolat Kováčkovi. Myslím, potřebuji ještě jedno auto, zaháknout je za sebe. Musíme připravit. La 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 la. Jo, vůbec. To by krok nějak divně. Jdeme, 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 jdeme. Pohyb, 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 pohyb. Zatím je tma, což mi vyhovuje. Já jenom doufám, že nemají nějakou akci teďko od 8, ty vole, nebo sem nikdo. Nebo sem nikdo. Na náš jarmark nepřijede. Musím zavolat tomu. On Kováček totiž má mít původně. Jsem se tak jako dozvěděl. Randevu. Tyba to tak krásně zdí i po těch.
Zapneme. Jo, počkej, já to ale... To musím odemknout. Já tam jinak nedám to lano. Tak. Jo. A jeli. Tak. Mohu se parkovat teda. Je to napnutý. S tím nechci moc hnout. Už je tady. Aj. Zamknout. Zdravím, dobrý den, vy jste pan Lakatoš? Do, to jsem já. Jo, vezu vám tady nějaký věci. To jste oddej. Ty. Počkej, jde to přeskočit. Hop, dobrý. Te, hop. Do, to je atrakce na přeskakování hlada. Jo, tady vám vezu právě z naší firmy. Světský SRO, tak máte to v kufru, můžete si to vybrat. Tady mi to prosím podepište. Tady mnou se neschováš, nežli. Mám ruce pod cukí, já nebojím se je použít. Děkuju, boce, koukažte, já vám to podskrabdu. Tak, děkuju. Děkuju, šepku. Fakturu pošlem potom, jo, díky a užijte si zábavu. Díky, naschledanou, šepku. Naschle. Puky, děkuju za 7 měsíců, děkuju. Jeden takový humornický. Ta pošta bude, pokud posíláte vánoční přání, tak je nejvyšší čas. Děkuju moc, čau Sonimo, já ti zdravím. Tak, přátelé. Kažte, jak to vypadá? Jaj, more! Bude kováček čumět. Je to tam. Jo, to jde jenom jeden, jo. Ha, moment. Ahoj, to mají, děkuji za follow. Jak z toho vstanu, vole? Haló? Jak z toho vstanu? Aha. OK. Já to potřebuju... Ukaž a tohle. Ukaž? To jsem si kovdej! Tak tohle bude hrozný. Tak tohle bude masákr hrozný. Vole, jenom jeden ten deštníček, jo, potřebuji ještě jeden. Ahoj Brumbále, čau kipínko. Moment. Mně divný, je... On jde jenom jeden, jo, ten deštník, nebo jak je to? To jsem rád, Brumbále, děkuju. Mně říkají, to jde fakt jen, nebo jenom... Ty vole, já tomu nerozumím. Já musím zavolat Kováčka. Tak musím zavolat Kováčka, asi potřebujeme pomoc trošku. Šest dní strejda. Čubo, gratulka. Vedi dal!
Stánek, kam dáme stánek? Stánek dáme jaké sem. Hej, what the fuck? Jde ty vole, to je stovky, ty vole, děkuju, bot, dík. Ty vole, ahoj Haru. Ty pidítko, děkuju za dvě stovky, ty vole, já se lek, ty vole, ty joudo. Děkujeme. Fuj. Ty vole. Kovalsky, prosím. Do datar šéfka, tady je. Do, já dělej bab ksefty. Šef, ty mám rande, já jdu teď k Salierimu na večeři. Já tě jebu, more, dělej, máme jarmark tady na no, ne, mě jebete, já chci jebat někoho, proto jdu na rande, ty vole. No tak já podržím chvilku, šefku. A podržíš chvilku. Do? Já napadl mě přijít k Salierimu a udělat tam nějakou ostudu. Do, jak chceš, more, já udělám jarmark. Tak za 10-15 minut, jo? Ty tak udělám jarmark s mou přeceli hromadem, more. No, klidně, dobrý. Tak dělej, dá na městí, more, šéfku, jak je ta kašna, more. Já tam přijdu se slečnou, jo, takže já tak... Dobrý, more! Dobrý, zatím. Dobrý, more! No jo, ale já si potřebuji pomoct, vole. Uhohoho. Ach jo. Tady se, že se budu moc projet. Moment. Tady dáme pozí. Tak to jsem zrovna nechtěl. Tady jsem chtěl spíš jakoby vyhodit. Tak, můžeš jezdit do kolečka jako, víš? Ten stánek, ty vole, kam bysme ho dali? Já to chci mít všechno jakoby u sebe. O, to asi neklapne. Zkusíme. Jaj, mora. No ale já nemám, já to budu se rozdávat jako každý bu. Tohle jde taky jenom jednou typuju. To je jasný, to zmizí, vole. Tower, postavíme tower. Ty jsi Petr? Vždycky pěkně. Já zbore, to se mě povedlo. Aha, co bychom stali ještě, samozřejmě světílka. Vole. Spíš potřeba dát tamhle dál. Takže až bude noc, ty vole, bude pecka. Je to dát nahoru? Bude. Je, já jsem to rozšlap. Když jsem šel na půl prohrábě, ležel tam dědeček na bábě, čarána prostě. Ty pidítko, děkuji za kýpnutýho sabíka. Pro koho to bylo? Pro Brumbála. Děkujeme velmi pěkně. Děkujeme. Ahoj, John. Jo. Jo, já nevím, že když do toho kopnu, tak to rozsypu, viď. No a ještě jeden světlomet někam. Ty vole, jinak už... Hele. Wow. On to rozbil, ten kreten. Ten kreten to rozbil. Ty vole, mám vůbec co prodávat? Polívku, salát, nějaký dobroty, pití, muffiny, kafe, jasně. Takže máme... Jo, máme toho docela dost. Čau, Tomáši. Kimpinitko, děkuju za ty 200 večky.
Děkujeme. Děkujeme moc. Ty kluku, čatej. Počkej, tak to zkusíme takhle. Ty vole, bych potřeboval, aby se pak set mělo, ty vole. Tak. Plebovej. Ty vole. Johnny, děkujeme za 7 měsíců. Dobíjej, pane Kjob. Hopla. Tak, na svíceno máme. Tak. Ty vole, hlavně to nedošlápni, ty idiote. Děkuju. Tak. A co ještě bychom tady mohli províst? Ono toho moc na toho spo... Tak schválně, kam doletíme? Ty vole, to je idiot, chápete to? To je debil! To ne, tady musíš být někde. Tak schválně. No, ale do vody. To je frajer. To je frajer. Ty vole, ale já chci ještě blíž. Protože to mrzká tam na tu stranu? Ty vole, děláte si prdel, tak já jdu dál. Abych doletěl na vodu. Ne, brzdi, ty vole, proč to furt lítá takhle debilně? Ty vole. Tak jinak. Ještě mám jeden nápad. Mi napadlo tohle, abych nikam neodletěl. A on to rozbije. Halo? Halo? Mare! Je to fér, no, co vám budu povídat. No comment. No. Už je tady. Jsem to... To hada. Já tamhle, na ten konec. Přes to pak nejde pro, jenomže to je jenom jeden. Ty vole. Tak až bude tma. Ty vole, tak když teda lítám takhle. Se postavím takhle. Takhle. Mně je zle. No mně je zle. To bylo tak já snad... Už to lítá furt tam, byl hajzlu. Musím to takhle. Poslední test, ale na to seru už. Skoro chtěl jsem jeli tamhle vepředu, no to je jedno. Nic se neděje, brumbále. Dejchej. Nic se neděje, vůbec nic. Tambore, bore, cigaro de bab.
Tabore, tabore. Přeček, kde si ty vole, tady čekám ty vole na signál, vydělávat nějaký ten cash. To je frajírek. Pomítko AD. Jarbark na náměstí. Na náměstí. Přijďte se povozit na vozíčku nebo zalenošit na na lehátku. Tku nebo kruhu, čárka, nebo kruhu na vodě. Postavit si něco z písku. Občerstvení zajištěno. Povozot. Prdele, jsem to zvoral. Čekáte. Povozit. A zapomněl jsem napsat, že to je na náměstí. Ty vole, jsem idiot. Čau Tomíku. Povozit. Jo, jarmark na náměstí. Jsem blbej, vole. Prej, jsem moc rychlej. Čau, ledine. On nekouří. Nekouří. Čau, Dominiku. Ty vole, dělej kurz, ty blbče. Napijem se, Tomíku, na zdraví. Narovnej si, ty vole, ty vždycky vyplácáš body, ty vole. Jsi jako Jouda. Čau, jseš marný, jsem marný. Chtělo by to ohňostroj. Bálí se. Čau do majzy. Relax neudělal jarmark, že jo? Tady, povozit se na vozíčku, že jo, a tak. Tak se zvědavej, kolik jich přijde, vole. Feru na domo, čo, Peťo? Feru je na dovolený. Já jsem na dovolený. Já jsem dovolený. Se celý krutí, chudák. To je super, ty vole, blumbále. Epická. Což je žodnej, ale já podle mě, pokud tě nemám přátelí, tak PMka nepřijímá. Kluku. No, to je jasný. Pokud si nenapsal někde, prostě někde. Dikda, dikdou! To byl to z tý litr, viď? You can't unless so quickly, jo. Ha? To nesmím tak často, jo. A kdy jsou, ty vole? Hele, on jde za... Moment, teď mi napadla taková šílenost, jo. Ale asi jo.
tak co je? Samo daleko, počkej, kau. Jo, jasný. Musíš... Dobrý den, pane. Já i Mára jsem ten telka, se mi spašili Mára to i to. Pane. Dobrý den, šéfku. Ja, jak se máte? Dobrý, Mára. Jste přišel, jste přijel na jarmark. No, já nevím, já jsem že tohle tady něco je, ale... Dick Mara! A co, co to tady je vlastně? No šéfko, když mi dáš 5 kilo, Mara, dostaneš kruh nebo lehátko můžeš na vodu. Kruh? No, kruh. Taková věc, Mara, dokola celá taková, no. Na co? Mara! Musíš moklat do dendy, no. Aha. No, na vodu. A co auto je vaše? Auta jsou moje, no. Další atrakci vydechte, protože to je povozit se na vozíčku. Můžu si zkusit? Teď máš, Mara, vozíček dendy, no. Fak jo, přebuďák. Já jsem chtěl... Šéfko! Máme speciální atrakci za 200, tě povozím za autem, Mare. Za autem? Do, Mare! Jak? Normálně se postuj. Ježiš, ty kreten. Počkej. Počkej, on ti to zahazil. Ne, stůj, Mare! Mare, ty kousek dál, Mare. Tady to za... To bylo něco zapčený, do prdele. Fero, ty jsi už debila. Mare! Jde pod sem, Mare! Jde pod stůj, Mare. A máš to za 2 kila, Mare. Připravenej, Mare. Jseš připravenej, šéfku? Ano, ano. Dali, Mare, drž se, Mare. Mare, drž se! Jaj, Mare. Drž se, Mare! Mare! Pane, pane! Musíš držet, Mare! Počkej se! Dick, Mare, počkej! Musím ho zvednout! Do délej, Mare! To vždycky rád blbě. Pojď. No, super, už ho mám. Tak držte se, šéfku! Jo, jo, držím, držím. Jedeme, jedeme. Plnej, rychle. Držte se, Mare! Drž se, Mare! Jaj, Mare, ty lidiáku. Co to kurva je? Co děláš, Dilito? Co to kurva je? Ale můj vozík! Jedem, šéfko! A z toho padá, vole. Čau, Romane, jo, Mane. Jedeme, pane. Co jsi to udělal, Mane? No, bo... Sebral jsem si vozík. Jdeme moje... Co je, Mane? Šéfko, já mám... Řidiči, nastupte do... prosím zpátky do vozidla, nebo budu použít i donucovací prostředky a kurevsky, rychle, šup, šup. Zpátky do vozidla, pane řidiči. Já jsem tady celní zpráva. Jaj, Mare. Tak.
Já nemám nic prostě. Vaše doklady, prosím pěkně. Boje dok. Občanský průkaz a řidičský průkaz. To jsou průkazy, které jsou předělány státem San Andreas a jsou vám propůjčeny a zneužití se tresta. Nech má rád, tady to furt jde ty tak, občanku. Jde doma, more. Kde doma? Do doma, takže vy, spinka, vy doklad propůjčený státem San Andreas necháváte doma, nezabezpečený. Co když vás vytopí, co když tam bude hořet, co když vám někdo vykrade byt. More, může se tam nevadí. Jste si vědom následku, které... Nekoupe, more. Jak nekoupe? No, ty neutopí, more. Neutopí. Do pčanka dolů, voda... Pane Ferola Katoš, bude momentálně probíhat kontrola do daní, a to zda nespronevěřujete peníze propůjčené státem San Andreas. Daj, more! Setrujete, prosím, ve vozidle ne, té doby, nikdo, ty nepůjčím, more. Znova vystoupím, ano. Nikdo, jinak já... budou použity donucovací prostředky a všechny prostředky k tomu, aby jsme vás zastavili a sehnali. Šéfku, já tam mám jarmark do rozdělanej. Tak, zeptám se, pane Fero, kde do. Pracujete? To bych taky rád věděl. Potřebuju kontakt na zaměstnavatele kvůli zdravotnímu a sociálnímu. No tak to bude někdo. Já bych měl hlídat auta parkovaný. Vy hlídáte auta parkovaný. A kdo je váš zaměstnavatel, pane Fero? No, někdo, kdo má na starosti asi auta. Nějaký kontakt máte na něj? Kontakt nemám. Nemáte na něj kontakt? Nemám. Dobře, já udělám papírování, setrvejte v autě a nikam nejezděte. No já mám jarmark, tam mám věci, že v náměstí, tak tam... Bohužel, daňové kontrole se nikdo nevyhne, pane Laketoš. Já nevyhnám, já tam mám věci, more. Bohužel, musíte se trvat ve vozidle. Nemusím, more! No musíte, no měl byste, no, jakoby, pokud nechcete mít problémy s celníkama. Ne, já nemám problém. Tak. Jaj, more, koukej, kočička tamhle, kočička přebíhá, more. Bo velká kočička, to... Jaj, more. Co to je za ty lidu? No a co tady uděláte, pane? No, Roman Emil, když jsem koukal na pořady. Budete utíkat, jako ve filmu? Já mám jarmark, more, tam otevřený jarmark, musím, ne? Takže nebudete utíkat, jako ve filmu? More! Víte, jak se to dělal ve filmu? Musíte dát plyn na zem. Tak, pane Lakatoši, byly tady nalezeny nějaké nesrovnalosti v daních? Zeptám se, zdravotní sociální normálně platíte? Dej, šéfko, já jsem nebyl 20 let nemocnej. Já tam musím být přeplatek. No dobře, a kdo je váš zaměstnavatel? Kdo... Protože samozřejmě proto, abyste mohl čerpat nemocenské pojištění, tak potřebujete platit zdravotní pojištění v první řadě. No tak to určitě, šéfko, to... Celkový dluh, který tam máme, je kolem 680 tisíc. Vy máte takovej dluh, more, abych si hodil mašlik, kdybych chtěl takový. Ne, pane Lakatoš, vy dlužíte na daních 780 tisíc. Není možný. Ty vole, pane, to bych nechtěl, to vám nezavím. To není možný, more. Jak jsi na to přišel, more? Vymyslíme splátkový kalendář, protože předpokládám, že nebudete schopný splatit celou částku naraz. Nic, je tomu tak? Ne, more, ty seš normálně dilinak, daj mě pokoj, more, já jsem zaměstnaný, normálně dostávám výplatu, more! Dobře, kdo je váš zaměstnavatel? Nevím, more, nepamatuji si každý utilitu, kterou potkám v životě. To byste měl vidět. Máte nějaké doklady, složenky o hrazení zdravotního, sociálního? Jo, to by mě zajímalo, kdo to má. Příjmy daníte? To určitě, šéfko, normálně to... Za posledních 15 let nám nepřišla jediná zpráva od vás, že byste zdanil nějaký příjem. Do, pač jsem žádnej neměl. Jo, ale i přesto musíte hradit minimum. Do, ty minimum? Já tedy to odkačeš, more. Takže vy pracujete za $0, je tomu tak? Ne, normálně chodí 50, more. Chodí 50. No. A kde pracujete? Ty more, more, už je začíná ta tylina. More, nevím! Někde jsem byl na úřadě, šéfko mi dal něco podepsat, more. Říkal, že dávej pozor na všechny auta, co parkujou. More. No, já vám jenom říkám, že v případě, že nebudete spolupracovat a budete se vyhýbat z placení dlužné částky 780 tisíc, vám může být zabaven váš majetek ve stejné hodnotě. No, jak říkáš, pokud more, takovým majetkem disponujete, samozřejmě. Čistý, more. No, to bych netvrdil,
Protože tady máme tvrdý nesrovnalost 780 tisíc, co nám tady chybí. Tak Marec, si to ti daj, nebo travuj mě s tím, no. No tady jde o to, že vy jste neuhradil povinné poplatky, které hradit musíte. More, odkud ty seš, more? Já jsem z Los Santos, pane. No tak, more, vrať se do Santos. No, ty pas kozy, more, dechně, já mám takže jarmán. To uděláme přes splátkový kalendář, rozumím tomu dobře. To si já to vem třeba, more, přes plavčení. Na kolik teda má, na 10 let? More. Je 10 let to, za vás pohodě. S měsíční splátkou, vypočítám de, to. Co to je za dildo, more? Pane, já bych ho dal do vězení, on s váma takhle mluvit nemůže. More, co ty děláš, my v autě dili to vypadí, more. Tak jdi, more, co ty mi sedáš do auta? Dusíš, tak celková dusíš měsíční splátka činí 6500 při době splatnosti 10 let. Je to bezúročná platba, celková výše 780 tisíc zaokrouhleno nahoru. Do jinak se bas splatností začnete vždycky k 15. dni v měsíci a začnete splácet od září po dobu 10 let. Demore, ty jsi spadl z listě nebo z topolu. Demore! Demore, demotravu, já tam mám jarmark, more, tam musíte děti jezdit na kole. Neodcházejte, pane, neodcházejte. Já neodcházím, já odjíždím. Já nevyhýbejte to se, nevyhýbejte se daním. Já neodcházím, já odjíždím, to je rozdíl, šéfko. Pane, pane, polnej, na zem. Demore, tady mám, já je more. Ale musíte utíkat, on vás chytí, musíte utéct. Já neutíkám, more, já odjíždím. Pane, polnej, na zem. Prdele, more. Kde máš vozíček, šéfku? No, v kapse. No, tak dobrý, more. Kdy vypadí? Tak jo, tak se mějte. Dek, more! Třistovky za ten voz, za ten povoz, more. No, mějte se. Dek, dylina! Vrať se, more! Já tě varuju! Stůj, more! Vy mne bydlíš, more! Aj se, more. No zaplatil, ty vole, hlavně jsem vozil. Šulin jeden. Já to jsou křefty, more. Je ten bambulák, ty vole. Někde mrzká brku s tou rašplí. Petr Kovalský, prosím, dobrý den. No šéfko, kde to je, kde to vás nemore? Já se moc omlouvám, já jsem teď na večeři, já teď nemohu hovořit. Dá si na večeři, more. Zastavím se později během 10 minut, pane Jožo, prosím. Ty dilido, to už je 15, 20, more! Prosím vás, neobtěžujte mě teď, já teď opravdu nemám čas. Ty more, ty mluvíš jak major Zeman, more, kde jsi? Já jsem tady kousek na obědě. Na večeři se slečnou. Ty už taky nevíš, more, ztracíš pojem o čase, more. Jo, More! Jde? Tak jak chceš. Ty more, dnes mi po věcech, more, jdi dolů. Co by tady zase, ty nemáš co na práci, more, tady! Tak jo, tak se mějte. Do Dixbus. Tak. Třeba bych to tady pohlídat, aby to tady nikdo nerozčaroval. Jaj, more! Dobré, šéfku! Dobrý, já víte to. Dobré! Samozřejmě. Tak, pane Klipre. No. Ještě pojedeme. Mára! Šéfko, jaj more. More, já tě... odveďte to. Já jsem tě málem nepoznal, more. Šéfe, můžu? Nemůžete, no. Pojďte na chvilku. No, skvělku, šéfko, já si s ním pokrát. Ne, dečkou.
dopravím. More, dechej, když si přelestit brejle, more. Všetko. Já jsem říkal nealko. Vždyť si byt jak... Jaký nealko, more? Já tam čekám, more, tam máme biznis jarmarkek hovadu, milky, kde jsi, more? Pane Fero, prosím vás, my se rádi zastavíme s mladou paní tady na jarmarku, ale teď nás neobtěžujte. More, co se ti stalo, jak to vypadáš, more? Normálně jako člověk. Jdeš na pohřeb, nebo... Jo, jako to, o, more, tu člověk, jaj, more. Já občas žiju úplně normálně. To, ty komu to být? Tím krmíš tu, jaj, more. Ty už si dlouho... Podvejte toho člověka ven. Dík, more! Šefe! Ty už si dlouho, ty jsi nevrzdu, víť. Jsem ti říkal, more, Erziku, ty půjčím. Haló, Lakatoš. No... Jako to, prosím vás, odejděte. Máre, tam biznis, máre, všechno odzusá, máre! No tak, a to sviští. Dík, máre! Ty si s ním lze pomůžeš, máre, zase mi sereš, máre! My se přijedem projet na kruhu rádi. To jsem zvědavej, máre. Postavíme si hrad z písku. Nechce ven. Pane, můžete prosím odejít? Da proč jako, máre? Neobtěžujte nás, nebo já se neznám už, opravdu. Jaj, máre, ty umíš křičat, máre. Pane Kovalsky, jaj. Mám, že se nenaštujete. Už já se naštvu, ale já se opravdu naštvu, já se rozlobím. To ta posled, když se rozlobil, tak si máre zlobil malíček. Pane Kuchař, můžete odejít, já prosím. Dej, máre, co kuděte, chlapci. Já když se rozlobím, tak budu žlej, my se chceme v klidu najíst. Dobrý je, městská policie, máme tady hlášení, že tady pro někoho obtěžujete. Teď já jsem taky městská policie, máre. Tady pan Kuchař nás... Nevypadáte moc. Lakatoš nás obtěžuje. To od vás to dělí, máre. Takže poprosím ven. Dít, máre! Opravdu neslíchaný. Ty more, dělej more, nemám na tu celý noc, den, já je more. Nešlapejte nám po stole, ježiši. Je, pardon, to byl steak, pardon. Ne, to byly špagety. Já jsem, já je more, vzete moje kadička. Ben. Dáš mi furt, more. Ben, a rychle. Vašu brachu, more, a dělá zi, hlavu, a tam si puky, more. Bu, a běžte. Jo, takhle, no. Ty jak to víš, more, co mě mám vždycky bracha, more. Ty more, tady všichni flinty, more, co vyhražuješ, ty lidou? Takže to bude na fakturu. Zavolám, já ti dám fakturu, more, ti darmu do prdele, more. Ty lidám, všichni tady vyhražujou, more. More, ta samá ty lida tady. Ale ty kovačou tu vidí. Že to nejde otáhnout. Deču! O, jsem se urval kufřík. Fám, že to tam ještě stojí, ty vole. Můžete kretin. Vole! O! Ne. Ty vole, co mi se to utopí. Ty vole, to je nějaký nasračku. Ty vole, no já nevím. A do kolika tam mají? Aha, ahoj Mikis. Já nevím, jestli to stihnem. Kolik je? Potřebuješ nutně, jo. Tak počkej, já to...
Mě by to tady rozkladli ty hajzlové. Počkej. Děkuju, Brumbále. Ahoj, Adámku. Já ti to řeknu. A ty to... Hořké blíčku. Všichni tě zdraví, Adámku. Ty taky, viď. Taky zdraví. Oh, to je úplně na hadry, ty vole. Jo, tak vydrž. Tak. Si ještě dojdu pro to jedno auto. Minut. Taky tě zdraví Kimpinítko, kdy to víš. Hele, co tady prováděl, když jsem byl na tom VR-ku? Jsem koukal do toho chatu, tak tam někdo, jak tam schválně chodí, že tam něco vyráběl, že jo? Tak něco vyváděl, já se pak kouknu nazad. To je krater. Ahoj, Yeti. Moment. Co je s tím hadem? Vole, mačkáš mi hada, debile. Ty vole, Krusvelku děkuju, ahoj. Dobrý den. Daj, more! Ten had není živý, šéfko, neboj. Co to tady provádíte, občané? No tady furt had se mi tady topí, more. Had se vám topí? No. Oho. To no, šéfko... tady provádíte? Tady provádíte nějakou společenskou událost? Ne, nebo... já jsem chtěl, ale teď se to zrovna tak jako po tento. Co se po tento? Normálně, šéfko, já jsem tady normálně dále hadku chtěl si zaplavat. Normálně jsem do nějakých kanálů dole, úplně pod dole jsem někde byl. No tak já předpokládám, že tady ten vodní zdroj není určený k relaxaci a k... To je, more! Je, more, zkus to! Jaj, more! Dík, more! Haló? No dobrý, more! Jo, dobrý den. Tak? Já vidím, že jste úplně v pohodě. Dík, má! To je taková atrakce, more. Do, tomu se říká, vystřel si svůj vlastní zlátka, víš jako. Dík, more. No a... Dopliky! Já... Jaj, more! Dobrý, tak. Šéfko! Pane Lakatoši, já budu potřebovat licenci k provozování čara kouzel, jo? To já nemám. No a tak to nemůžete tady čarovat, že jo, a ukazovat levitační koberce a tak, na takovýhle vystoupení potřebujete licenci. Ne, to je kouzelná vodička tady, šéfku. Kouzelná vodička. No, tak zkuste sám, vidíš, more. No, hopinky, tak dělej, more, zkus sám, já čekám. Jo, jak to mám zkusit, jakoby? Já vám dám jeden ten. No a o co tady jde jakoby? No zkus to, lehni na to, jaj more! Vedle!
No, jsou, jde o to, skoč, jako rozložit to. Kdo doskočí dál, jakoby? No, spíš jako, kdo zkusí zůstat ve vodě, víš? Jo, já to ukážu, to je jednoduchý, koukejte. Máre, ty jsi hlavička! Dejte si hlavička, more! Dá, máre, no! Dej, vyhrál si, more, hlavní cenu. Jo, a co je hlavní cena? No, můžeš si nechat tu lehátku. Jo, a co s tím já budu dělat? No, můžeš válet... Jsi taky pichlý, vidím bublinky, jak tady ucházejí. Jdete ode mě! Jo, tohle. Jo, už to cítím, máte pravdu. Do, já si v tom libuju, šéfku. Vy si v tom libujete? Ne, tak jako jde úplně. Chcete si vydělat? No, jako teď mám nabířeno, že se můžu vydělat a nikdo nevšimne. Takhle jsem to nemyslel, pane. Mám pro vás výbornou nabídku k práci. Tak mára. Potřebuji, abyste za každou cenu přerušil rande jedné slečny a jednoho pána v podniku Salieriho bar. Dostanete za to 20 000. Bára. A dostanete něco navíc. Berete to? No tak... Moment, tam je ten... Překazit za jakoukoliv cenu. No, tam je JR s tou paníkou, všichni pistole, more, všichni nasraný. Tak, tady ode mě co dostanete na provedení tohoto trestného činu. Ten... A jakmile čin dokonáte, tak vám odešlu číslo na účet. Jaký je vaše číslo účtu? 9, more, jsem spod 29, more. 239, píšu si. Jakmile čin dokonáte, potřebuji si to překazil a spěchit. Do, ty, a to mám zabít jako. Tak vám pošlu peníze. Ne, překazit rande. Prostě zkazit rande. More! Tak to do mě zabijou, more. 20 tisíc je 20 tisíc. Do toho, to je pravda, do. Jaj, more, jde mi 15 dětí, more. Jajmo! Tak už podjeli. Jaj, more! No? Jak jezdíš, more, ty lidu? On utíká. Šéfkou! Dek, no? More! Mě utek řidič. No nevadí, já nahradím. Ne, ježiši, kroste to ne. Teď, šéfku, mám problém. Ne, jestli pak víš, jaký more. Nevím. No právě jste byl udesený. Ne, more, dostanu peníze, když tě zabiju. Pane Fero, nedělejte si to legraci. Máš pocit, máre, ty mě nemáš. Jde za náma policie, ty mě nemáš rád. A tady mám mladou paní, ježiši, nech te, ježiši. Nechaj, máre, držím, máre, držím. Jaj, máre, neudržel. Au. Jaj, máre, viděl jsi to taky, máre. Nebojte se, dobrý, máre. To je část plánu, tohle. Šéf, kam jede, máre? Tak, máre, viděl jsi tu taky, šéfku. Viděl, no. Normálně až tam nahoru, máre, jsme dojeli. No já jsem právě schválně čekal, jestli to zvládnete nebo ne, nezvládnete to. Máre, já málo plynu asi, máre, dáme no, si jednou, dáme si jednou. Jo, na náměstí, už najednou. Kde co? Jaj, máre! Ježiši Krista. Dík viděl s touto jediný na máre. Tak držte se, šéfko, tady je nějak... Drž paníku za prdel, máre. Ale já ji tady držím za ruku. Já vás postrčím. Jo, dobrý, máre, pátu, drž to. Jaj, máre, držte se, jaj, máre. Jaj, zas vedle, máre. Luigi, víš, kolik to auto stálo? Dvej, máre, nejsem Luigi. Dobrý, máre, ještě je to. Dobrý, máre. Takový krásný rádi. My bysme rádi jeli na ten jarmark, Luigi. Ne, máre, jarmark jsme zrušili. On přišel nějaký dividák, more! Nějaký, dělaj more moje auto!
Luigi, já tady mám mladou paní, ze kterou jsem měl plán na dnešní večer. Jde, šéfku, já nejsem Luigi. More, já tak špatná strana, šéfku. Špatná strana. Dobrý, more, to je pitelný, tenhle autíčko, šéfku. To víte, to je německá ocel. Teď, more, jde, co tu je? Německá ocel. Já ti rozuměl německá ovce, more. To ne, ten Mercedes, poctivej. Dek, mare, nebojte se, šéfko, budete v času, ne, neboj. No tak to, když není Jarmark, tak my bychom prosili do Bahamy asi. Do prdele, pojedeš, mare. Nebuďte tak vulgární. No, ne, já jsem nechtěl, tak já jsem také vyrůstal, mare. Nebuď na mě dnes ošklivej. Minule si mě vomůžkem mlátil hlava, ne hlava, more. Ty jsi normálně z... Dlej, more. Jo, počkej, more, potřebuji mluvit se šéfka. Šéfka, někdo mi ukradl žigulíka, nezabí ho. U vás je nějaký policista, nebo někdo? Tak ano. Dek, more, to je JR, dej. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, tak... Všechno je v pořádku, my jsme na vyhlídkové jízdě. Do všechno v pořádku, šéfku. Plánu. Jo, no to dobrý, mare, daj mi... Tady Luigi mu někdo ukradl žigulíka. Dek, mare, celý rezavý, mare, má kartonky na sobě, tak najdi, mare. Projďte na městí, ano? Jo, ty projekt. Do ty projekt na městí, šéfko, projede tady paníku. Dobrý, mare. Nesvěj se, more, snažím pomoc jednou. No moc mi nepomáháte, pane Fero. Teď se... No, paní Go, kdyby slyšela, jak on o tobě básnil, more, říká tam a kouří, more. No, říká tam a tak pěknou jízvu, more, na prdeli, pre. To jsem opravdu neříkal. Nekecej, nestýk se, more. Pardon, já mám telefon. Jo, teď máš telefon, more, najednou, aha. No, paníko, on říkal... U telefonu Petr Kovalsky, prosím. Ano, u telefonu. Paníko, chcete ano, to? Ano, tady... No, koukaj, mare. Tady do vůdce, kde jste? Kde jste, Jaj, Luigi? Mare! Cože? Slibuju, že na podřetí se to povede. Prostě někdo nám tady... Na mě... Luigi, zachraňte nás tady unes pan Fero Lakatoš. Jde unes, já nahrazuju po Baham David, more. Zrovna jedeme na náměstí. No tak tam nejedu, more. Tak už ne. Tam je policii, Luigi, nebo já nevím. Jde žálu, more, nebo řeknu, co jsi říkal o panince, more. Dobrý, nevolej nikoho, prosím tě. No, řeknu. Všechno je v pořádku. Ano? Paníko, víte, že on má hrozně bálý péro. Ty jsi ožralej, ne? Jo, a on neustále chastá, paní. Normálně. A víte, kolik on má ženské dítky, každý den má jinou. Jenom on vojede a... Co tam děláš? No, vojede a necháme. Paníko, slyšíte? Běž domů, Luigi, běž se vyspat. On je hrozný člověk, mare. Jaj, mare! Třeba se ještě uvidíme. On je hrozně to, na chlapečky, mare. Pak je na zvířátka. No mare, co ten malý koníček tam na služebně, jak jste mu vytrhal chlupy. Ze zatečku. Já jsem netrhal žádnýmu koníčku. Jo a hrozně rád praská malý žabičky. Vždycky zmačkne a oni prasknou. Mi to úplně neusnadňuje to ten dnešek, víte to? To já pobáhám šéfku, co tu jde? No, úplně se vám to nedaří. No a kam jedeme, prosím vás? No jedem momentálně, jedem do prdala, někam. More. Ale my potřebujeme na druhou stranu, klub jo, Bahama, víte kde je klub jasný, Bahama? Jasný, more, otočím na hned, čepko, otáčím, jaj, more! Ježiš, lampa, no tak to je. Lampa, že svítí, more, jak kde to se, more? No, paníko! Ano? Dík, more, kolik vám je roku? Proč se ptát?
Tak má nezajímat mě to, on má rád babičky starý. Co to meleta? On má rád, když se jedí u strupa potom dís. Jak to to, ježiši, fuj. Co fuj, more, minule si říká, že jsi šmakoval s tou 90 letou, že to měla ráda holí. To byl bratr. Jo, no, no a ještě s bráchou ty prasety jedno. A to slečno, to opravdu nic takového. No paniko, tady... doufám, že umíte dát do pusy žárovku. To budete potřebovat, jako. Proč žárovku do pusy? Proč asi, more? No to nevím, já se ptám. Ty jsi říkal, more, že až zazbalíš nějakou buchtu, tak chceš, aby uměla spod tu žárovku. No říkáš to, more? To jsem opravdu neříkal. Říkal tvoje paní taky, more. Já nemám paní. Tak pán? Ani pána, já jsem svobodný, bezdětný. Co kecáš, more, ty lido, máš 10 dětí, more, co máš dvě s mojí Jerzikou, more. Tá, ty lido, co? Nelete. Proč lžeš, more? Já vůbec nelžu. Kde ty nelžeš, more? Paniko, víte o tom, že má 11 prstů, more? Do? No, teď mě jeden uříznou, budu jich mít 12. Teď more, říkám, že to je ty lita. Do. Prosím vás, já jsem tam tady tam namačkal na navigaci, ano, odveste nás tam. Ne, ty to jsi mačkal něco jiného. Co jsi to namačkal, kam jsi to namačkal, more? Vysadíme paninku, pak tě odvezu. Dobrý, no, more. No, nebudeme vysazovat paninku nikde. Bo jako ty... jestli se tady má dá paník přeje, tak samozřejmě můžeme vysadit. Slečno, já taky přefikni, já se nebudu koukat a to máš za sebou. Co jako? Co asi to tvoje jednodenní rande jako vždycky dej? Já jsem... Byla tady přátelská konverzace, jenom pozvání na večeři, to nebylo žádný rande. To vyprávě holubům a tý panice nemě, more. No. Tyhle pohádky od Hermeda. To je kytice. Já se hrozně mluvám, slečno, on tady pan se neumí úplně chovat. No dobrý, more, benzínka příští je naše, more. Bývalý narkoman. Jo, chápu. On má nějakou tu toxickou psychózu asi teď. No, a kdo mě díloval, more, ha? Dík, more! No starý Lakatoš, že jo, to jsme ho zabrali. Ty, more! Jo, paniko, už jsem vám pochlubil, že mám jenom tu dírku tam dole. Cože mám? On mu uhnil. No, abys to koulí má dvě skleněný takový svesky. To už je opravdu nevhodný tohleto. No, tak se nestyť ne, když si chce vzít za ženu. To se budeme hodně vydat, paninko. Teďko s naší Erzikou 15 dětí bude hlídat taky naše děti. Já mám vaše děti úplně, víte kde? No právě, more, no, ale to byl jenom Ervínek, on to má rád s chlapečkama, proto jsi ho tam měl to. Ty ale, ty poslouchej, nebudeš do žanetky dělat moc mladá na tebe, more. No. Dík, more. Já mám žanetku úplně u malíčku, chápete to? No, říkala, že máš rád, když ti čucháš k nohou někdo. Hrozný, jako... Chlapek, kde k tobě se bere tyhle věci, mare? Čau, Vicusi, ahoj, já tě zdravím. Tak já si myslím, že stačilo, pane Ferre, že byste nás tom zkuš vysadit někde. No, tak vyskoč, mare! No, zkus to, třeba přežijeme. Zastavte to, pane Ferro. Ne, tak ale vystoupíš. Já vám tady nechci prostřelit hlavu, opravdu ne. Dek, mare, vidíte, paninko, to je človíček, dek, mare, pozor! Vždyť jste zabil člověka, ježiši Kriste. Dejka, more, koukej, jak běhá, jak chlaňka, more. No, tak teď, no. Vole. No, tak to ne. Ten za mnou to byl. Já vás ochráním. Ten v to bílý, ten, jaj, more. Já dej mu. Vidíte to, paninko? No, jsi moje, more. A můžete prosím zastavit? Jasně, já kvůli bezpečnosti, aby ten Gauder... Tak jo, mějte...
ta otázka. Dělej, Mora, střílíte, dělej! Jeďte do prdele! Já jim přejedu, Mora. Sedni. Ty vole, jeď? No, no, co děláš, Mora, jde, vedle, jde, netrefíš, netrefíš, jde, netrefíš, Mora. Co? No, já jsem. To je od ten čistý průsel v levý plíce. To tak to bude, more, jedem, dej. To je jenom škrábanec, jeďte, my se projdeme. Do jak myslíš, ale opatrně samý krat, ten tady jezdí a to něco nepřejede, more. No nebojte, jeďte, to? Nechte mi to opravit to auto. Jasný, more! Kde je hudí, more? Já je tam drží, more. Čapore, čapore! Ty vole, on nejde pěšky, ale já se praví si, že půjdu pěšky. Ty vole, tak jste mě trošku převezli teď. Kajmára! Ale vyšlo. Daj, more! To si nevěru. Kdo vede? Padlo kolečko. Čau, Sledouši. Se nedá řídit, vole. To ani nejde vědět. Se tady od toho nechytne, ne?
Zmizela i ta motorka, ty vole. Někdo projel. Třeba bych dal za kolo, nebo... Asi s tím přepadnou to. Should we run? Yo, what the fuck? Vole. Někdo Uber. Samozřejmě, že nikdo. Aspoň kolo, kdyby bylo, ty vole. Vele stoutá. Oh my god! No tak. Shit! Vole. Já nemám stejně ani šperhák, vole, já nemám nic, ty vole, kde to vůbec jsem? Tedy čas, ty krám, kousek už. Tam všichni jedou, ne, do tý Bahama. Ty vole, normálně poctivě je to doběh, ty vole. Ach jo. Ty vole, ještě ke všemu nervózní, furt se otáčí, ty vole. Však jisto, když vystřelím, půjdou po něm policajti, že jo? To ne na startu. Trička, klobouky, kupujte trička, klobouky, klobouky, tričko. Já jich mohl, more. Dobrý den, co se mu stalo, more. On zakopl ten blbec. Já jich more. Slyšel moc dobrou hudbu, ano? Jo, tak, more, tady dobrý a hudba, to je jasný. Jo, jo, moment, stojte se, že si už nemáte zbraň. Co jestli nemám, nemám zbraň, šéfko? Ale, nikdy nevíte. No to je pravda, no a já fakt nemám. Jo, vy máte zbraň u sebe, nekecejte. Říkám, že nemám, divino. Máte u sebe aspoň nůž nebo něco takového? Mám nějaké nožík, to mažu na chleba, na rohlík. Dobrý, dobrý, tak já vstupnem, vstupnem, hoď. Já ne, ty... Co? Žádné kravinky s nožíkem, jo? Já ne, já s nožíkem nepracuju. Dal jsem vstupne? Daj, more. Jo, já jsem zvědavej. Dobrý den, šéfku! Jo, zdravím. Dobrý den!
Tak co ty, na fukovačky? Tak dobrý, do nikdo nepřišel, more. Jak je to možný? Nevím. Musíte to promovat den dopředu. Já no, jsem udělal, ty nevíš, jestli tu je JR od policajtů. Kdože? JR od policajtů, ten s kloboukem. Jo, s kloboukem jako Kovalsky? Tak, mara. Není tady. Já je more, ty jsem jel. Jo, jako s tou slečnou? No, s tou ty. Musí prej odvez. Dekacaj more. Na hasiče. Jaj more, tak tady nejsou, jaj, dáky, tak dám drink taky, aspoň když jsem tady. To máš jako době v bublince napsaný. Dobrý den. Zdravím, Fero. Nazdar, more, co tu děláš? No. Dekacaj more. Ty jsem mě to říkal. Jo, teď já zapomněl moc práce všude. Jo, radši ti dál, nebo snaž fakturku. Jo. Jaj more, tu nechci. Co by tak ráno, more, nebyl tady ten koláč. Když většině, aj keď dostane fakturku oprávněně. Dík more, ty se drž daleko od dvere, more, tam člověk přijde, otře rokne, more, už má fakturu, more. Tak jako vždycky dám popravdu, vím, že... No tak jako, nestačím říct, vole, zblo more, tak už jim mám more za 500. Tam normálně platíte i za kliku, když sahneš na kliku, more, hned máš fakturu. Tam by no, tam, no... Tak chceš pracovat, co chceš. No tak teď chceš, blízko stolu, tak 10 na ruku. Kamžitě. Co chceš 10 cm na ruku? No zkusím, ne. Jestli tam dohodím. Ne, dobrý. Kvále, to si nechám. Ne, tak ne. Kde byl tady ten Kovalský? Nevím, nebyl. Jaj more. Jsem mu překázal rady. Jsi pěkně zlej teda. Jde, on je dýlý měl. Ale mě nejde dát faktura. Jak to? Do slava, to jsi jedinej more. U tebe si objednám, počkej. Tak u tebe si objednám. Zase přehrátej mozek, ty vole, no. Tak kolik, já nevím. Tohle je 6 močít. More. Tak a ty to nemáš spočítaný. No, nemám. Já jsem to chtěl rovno spočítat tý faktury, ale mě nejde otevřít faktura. Asi došla ta u... Došla páska, more. Tak já to udělám, počkej. Vypadá jako kováč. Zase nějaký další den, určitě se rádi uvidíme znovu. Máre, šéfku! Tak jak dopadlo rady? Kde mám auto? Vy jste se úplně vy jste mi to úplně posral, vy debile. Jo, co děláš, Máre? Pane klid, prosím, pane Kovalský. Kde Máre, co děláš? Ty zvláznivej, ty vole. Jaké, co se stalo, šéfko? Co je, more? Vy jste se úplně posral, já jsem říkal, že mi tam máte pomoc, ne tam říkat, že vole trhám koníkům chlupy na stanici. No teď já jsem byl jenom krutě upřímnej, more. Že mám rád nějakýho vašeho deziderka, že to má rád s klukama. Kdo a že praskáš malý žabičky, more? To jste mi teda ohromně pomohl, to vám děkuju. More, teď je to dynina, to se mnou zažiješ víc rady než ní, furt pak budeš celý uskoprtaj, no. More. Ale hovno. No hovno, to jsem zapomněl říct, že máš rád hovna. Jaj, more. Fajn ženská to je, ty vole. Dekacaj, more. No je, normálně se s ní dá bavit. Dek, more, no. Jo, auto jsem někde zapomněl. Jak jako zapomněl? Jaký máte auto, pane? Zlatý Mercedes. No, už tak jo. Zlatý asi nebude. Jo, jako znám bílej. Cože? SPZ-ka milionář. Dobrý, more. Dovodu tomu upadlo kolečko. Zajdeme chvilku? Upadlo kolečko, tak jsem mu nechal stát na chodníku. Šéfko. To byl ten cikánský takovej. To třístovka. No, to neznám vůbec. Neznáte vůbec, kdybych to mluvíte všichni, celý ty vaše klany cikánský v tom jezdějí. Poslouchej, more. Ničem jiným nejezdí. No, ale aspoň si vrzne v noc být, more. A já si taky jednou vrznu, nebojte. Jednou, no.
křesla možná. Jde šéfko, tak se nerozčiluj, more. Já ti dám takovou hezkou věcičku, můžeš s tím blbnout. Nějakou hezkou cigánečku, kdybyste mi radši dal. Ty vole, já už nemůžu, já už to mám. MORE! To je debil. To je debil. Jde to, co bys mít, more, jsem chyt pory v jatru. Jsem v pořádku. Do, jsem chyt pory v jatru, blbej. Jo. More, viděl jsi to. Co to bylo? Blbej pory v jatru, more. Pojď na chodník. Pory v jatru. Jde, počkej, já ti ukážu. No. Ty mu řeknu počkej a on odejde. Tá, more, zkus ty co sám uvidíš, more. Ještě, co to je, to si na to mám sednout normálně. Jo, normálně, pozor, vítr, more, vítr. A s karou. Jaj, more. Kde ten machr, more? Jdu za ním. Já jenom takovej plibanec. Šéfko, mohli. Půjdete rovnitř? No, půjdu. Dobrý, tak já mám fakt teda vstupné na rohu. Dek, mohli. Chci lehku zabavu. Pojď, zkusíme vevnitř na fuknu. Tak jo, dáme takovej ten, jak se tomu říká. Bav, mohli, co jsi lehký. Dek, mohli, co jsi lehký. Ahoj. Ty Kriste. Jaj, more! Dej koukej, co umím. Tak to je dobrý. Do co umíš mít, more, atrakce, dej stovku. Dej stovku, koukej, co umím, to je podívaná. Pojďte vyzkoušet dovnitř na parket. Dobrý, more. Máte dva ty? Takový ty lehátka máte dvě. Jedno. Dědo, dědo. Kde jste zdrhli? Kde sleduj, more. Pst. Dobrý den. Kde, počkej, more. Šéfku. Ježíš, zdravím, slečna Unilová. Zdravím. Šéfku, vsaďte se, že dáš mi drink zadarmo, když přeskočím celý baráž tam dozadu. Uvidíte, co se dá. Já bych si dal, co ty máme, já bych si dal... Jaj, more! Apokalypse. Ježíš, tě mám zrovna, opravdu, vidíte to? Jednou zatím, nebo dejte mi to 10x. 10x, jo. Mm. Tak dáme si jednou. Ještě něco, nebo jako vše? Chcete něco k pití, pane Fero? Jo, dám si. Dám si zřev Polardio, Motila, Hlestario, Indiana a Cosmopolitan, more. Kolikrát? 10x. Dejte mu 10 motýlů ještě. To nemáme, jako motýly. Jo, tak... Jaj, more! Jdu to sem. Já to vidím, tak mu dejte... Šéfko! Nejvíc alkoholu v sobě. Šéfko! Šéfe! Tak mu dejte 5 jezdců a 5 magických ok. Jde šéfe! Šéfe! No tady prostě. Jaj, more! Tamhle je. Šéfko! Šéfko! Hlídej to tady, aby... Šéf, ach, mor! Klidněte se už, pane Fero. Kde šéf, da hozej kasidu. Takže co to bylo teda, takže ty těch 10 těch jezdců a... 10 jezdců a potom ještě tady pro pana Fera 5 jezdců a 5... kocárků. ...magických. Šéfko! 5, jo? No. Da hozej kasidu. Ale je prd kasino. Není, nahoře. Ne, já tam, já když jsem proletěl stropem, tak jsem to tam viděl. To je funkční, to je zavřený. Já, to je škoda, jo, to je to je škoda. Jo, 5 těch ok a 5 těch... 5 ok a 5 jezdců, takže mi, a dejte mi to na jednu fakturu, prosím. Já mě bolí bore, pust mě, pardon. Takže prosím, jo, 15 jezdců a 5... 15 jezdců, 5 ok. Jo. Ano. Já, kde jsem se tu vzal, bore? Šéfe, prosím. Kolik to dělá? Pardon. 4250. Učkejte to nějak, jo, tak to nechte za 5. Děkujeme. More, strž do mě.
To je blbý, co, pane Fero, teď si tady na tom dělejte, co chcete, díky. Drž do mě, more. Drž tě, more. Já? No, ty seš ty lidi, jak vy. Dobí mě, more. Jaj, more, ty neumíš takhle stát na boku. Tak jo, šefe, máte to tady na stole, jo? Jo, děkujeme. Jaj, more. Já jenom přišla a slyším. Ty to mě mého hlavy povedali, že mám tepláky, vůbec se v tom nevyznají. Ale nezabije mě to ty jestli jako apokalypsy, že ne? Tak jdeme, řepku! Hele, tady to, tady máte na stole pití. Dick Mare! Jenom budete chvilku trošku v lipu. No to já jsem vyspělý. Dobrý den, slečno Emo. Děkuju. Co, ale ký se jim? To je kostýmek hezkej. Dobrý den! Vítám, pane Fero, dobrý den. Otázku, co to je tady to? Jaj, paníko, vy máte moc krásný tepláky, more! Tak vidíš. Takový dosi erzika! Co se nebavím? Nebavíte se? Ne. Tak, pardon. Co jste jí? Pravdu. Vy co jste jí? Paníko! Nebudete věřit, já mám taky problémy. Tak, já mám hemeroidy, musím sedět tady na to. Dám někým. Chcete taky na tu vaši velkou, teda to. Prosím. Dám já myslel jako velkou firmu. Velkou firmu, do? Nemám velkou firmu. Říkám, ne. Děkuji za plu. Hrajou tam něco na parketu hezkýho, jo. Nebo? Jo, jo, jo. Když si tam můžeš pustit do krby. Ale já jsem nespíval, to bylo jenom takový wise man. Jaj, more, ty zdíš jako ten? Roden? Roden? Doho? Karel. De Emil. Emil. Do? Jo, to je ten, co prdel si nemil. Ty more, znáš ne? Jak zpívají ten... Dnes si včera bol! Zase ožratý! Úplně na bol! Úplně na bol! Jak more, jak to všichni znají, more! Vidíš? No, to je Cico Band, to jsou ty vaši, ne? To jsou no. Ty Lakatošové, tam zpívají. Dík, more! No, láska má, tak jsem... Já tě milujem, já si tě zoberem. Tvo mi takovýhle tepláky, a říkám, more, se neudržím. Nebavím se s vámi. Beba, jdu proč? Chleba. To prej nejsou co tepláky. Chleba, more? Já se zeptám, no, se nebudu ptát radši. Ty jsi říkal, že chleba, ne? Proč mluví o chlebu? Asi má chuť na chleba. Šéfko, něco ukážu, já mám toho plný kapsy, koukej. A nedáte mi něco? Taky. Koukej, more, ale... mám toho plný kapsy, more, koukej. Co to je, si požíte, že jsi zkoušený. Koukej, more. Jo, to je hezký. Ne, nějaký. Ne, more, to je babovička, ty lidi. To v kapsách nosíte písek takhle, tak? No. V kybliku. Mám ještě další, more. A hada umíte postavit? Kde hada můžu hodit kolem krechu? Já myslím jako z písku hada postavit. Tak koukej, teď uvidíš mistrovský dílo, vydám zahradní kapsiček, more. Čumíš, meď, more? Ty vole, ty vlaječku to má. Nečumíš, meď, more. Ty vole. Vypadá to, no. Ty vole, to jsi to postavil sám, jo. Jo, mám v kapse, more, koukej. Píseček. O tom se nevím, že se dá koupit boxer, to... A já celo. Na Twitteru. Ježiši Kriste, já jsem mluvil, mě to mám... Tu máš. Ty jo, Aizleren, já jsem nemocný člověk. V klidu, nehroď to. Hele, NPCčko se ozvalo. A pane Vajt, jak vy se vůbec máte? Jaj, mora! Dej, mora, zas vidím to kacito. Jaj, more.
Moment, já jsem musel napsat SMSku. Kde probíte, byste paninko, neznáte nějakou Eli Frostovou? Vůbec ne. Pan Kovalský, jak to dopadlo? A celá bluf, more! No co kecáš, more? No zbyželil jsem to, že jo? Ne jak kecá, more, on totiž praská malý žabičky. A bára... Jistě, no, jakože... Pára nežehlil? To nevím. O, musel jsem. Ty žehlil, more, tu chlapi nedělaj, more. Byste se divil, ty vole. Nekacák, tu třeba Chrnov nikdy nežehlil. Kapitán Chrnov, nečuj za mě tím netodem. Se na něj podíval. Kapitán Chrnov nežehlil nikdy, jo? Ne, vůbec, ani prusery nežehlil. No já to mám lidi, mě žehlí plukovník tajnej. Jaj, máre, nekacaj. Dík, máre. Fakt, fakt jo. Kde šéfko? Pst, to pití tam na tom baru, to je všechno moje. No jasně, já se vám to vědnu. Mára, nekacaj. Kde šéfko? Ano. Dáte si něco? Vidíte. Kde jsi ty gamer náhodou? Ten fotbalista, more! No jsem, nejsem. No a chtěl bys být, vej? Holo, šefe, ani ne, já jsem spokojený takhle, jak to je. Ahoj, moc vždycky tam. Dekacaj, more, ty moc dobrý pití, more, dobrý to máš, more. Jaj, more. To jsme rádi, že vám to chutná, šefe. A říkal úplně nějaký nesmysly o mně, že rád praskám. Jaj, more. A že jsem nějakýmu koňovi na stanici trhal chlupy. Díky šéfko, more. Jaj, more, čabore. Čabore, čabore. Čabore, čabore. Jaj, more, probíj. Šéfko, ty neudržíš na tu žička, kdo? Co jste si dal v pěstce? Ukažte, jak to je? No, trošku to dokládá. Jaj, more, teď jsem viděl, paninko, že máte dvojitý tepláky na sobě. Já jsem zvyklý, já jsem zkušený. Zkušený alkohol. Ne zkušený, sušený. Pek, mara! Já se jedu proletět na letajícím... ...kamartech, mara! Jo. Jo, mor. Počkej, vydám. Je mu úplně takhle hrabet, jo. Jo, jaj, mor! Já odpočívám. Jdeme tancovat, pojďte, jdeme tancovat. Jaj, more. Ne, pozor, more. Pojďte, tu blind, more, tu blind, more, tu blind, more. Jaj, nezastavuj, more, tu budu blind. Ble. Promiň. Ty to veste mi poblbílej, vám to hajzlo, jeden. Nedělaj, more. Nestrkej do pera, more. Nedělej, jaj, mě je blbě. Tak běžte na za... Jdu na záchod, kde jsou tady hajzle, jaj mor, furt překáží nějaký fr... Jaj mor, viděl jsi tu sochu, jaj mor. Ty vole, hele, koukej. Koukej, hele. Dech, to je matý mor. Ty vole, to je materiál. Kde myslíš, že na sebe soutěží, kdo víc prdne? Já si myslím, že soutěží, kdo má větší prdel. Tak, kdy ten pan, jak tam je tam v těch teplákách, mor. To je ale, to je prdelka, viď, hele. Já nevím, to je taká slodí tohle. Ale hovno. No určitě, more. Ty vole, jsi hudbička, co? Ty jsi já zase nic, hluchý, já vím, slyším. Vole, no. Já no. To pouští. To pouští. Jaj, more. Ježiš, on je úplně ožralej, ten magor. Já jsem zákop! No, píš se, prosím tě, pojď sem. Ty lidi se dneska vůbec neumí bavit.
Oj! Kajmara! Vidíte, skáče tady jak vole. Do. Pogotič. Pozor, já poletím, šéfku. Chám. To vím! To je dement. Slečno, mohl jste to si taky zalítat? Já to potřebuju, ty vole. Já s nikým pijne v pohodě. Hele, já to taky jdu zkusit, jo? Hele. Tak šup! No. Šéfko, vidíte tu kasido? Vidíš tam kasido? Se dostal pomoc. Šéfko, vidíš tam tu kasido? Já si zajím takhle odpočnu chvilku. Musíš jako kdyby znova to lehátko. Do odví. Odví odkouká na kasido. Jo takhle. Jakože řve o pomoc. Tak, dělá fory, vstávej mor. Jaj, promiň, to jsem nechtěl. Uletěla, muška letěla. Jsem, ne, normálně jsem ti vypálil, more, jsem nechtěl. Až brýle mi vás spadne. Ty chceš prát, pojď sem, já tě zabiju, ty jsi prát. Co děláš, more? Chceš v drádu? No chceš tak radu? Pojď. Chceš no pojď. Radu? Pojď. Chceš radu? No pojď, pojď ty. Tady máš ještě jednu. Já jde z dach toho, more. To je sračka. V klidu, v klidu, v klidu. Deser, more. Teď beru tady kovače, more. V klidu do prvé. Já tě zabiju. Já, more. Počkej, já si odpočinu, počkej. V klidu, oba. My jsme úplně v klidu. Pojďte prosím, vás někdo jsem to zabiju. Pojď mě, mo. Jaký lakatoš mě tady bude srát, ne? Jde, uteču, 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 uteču. Tvoje kropky. Uteču. Jaj. Á, máš to. Já vyhrál. Budete v klidu nebo ne? Nevím, já jsem v klidu. Jsme všichni v klidu. Tak já bych nerada, abyste se tady... Tak jste v klidu. No jsem, tak se prosím nervěte, jo? Teď je to na nás vidět, že jsem v klidu. Když nebudu v klidu... Mně to moc nepřijde, mě to... No, pane Kovalský, přesně takhle tančete, tak. Já si tady tam tu takhle v klidu, pán klídeček. To je jak kdyby tě brali na dviny, more. No, hlavně tebe, ty vole, ty. Ne tebe, more, beru. Nád hero jedna. Ty praskající žabičko, more. No. Počkej, já tady všem řeknu, co děláš ty. No, když jsi byl malý, jaký jsi byl hajzl. Už mě neznal, more. Znal? Já jsem to slyšel, to se tady vypráví. Jaj, more, tak a co ještě? No, že jsi spray strkal do prdele kamínky a kluci pak měli odřený šulínky. Da kacaj mohla. To, vy, to trošku vypovídá o těch tvých jizvičkách, veď. Tech má. No jo, no. Te ulet tady, te vole. No, pak se nediv, more, že to máš obříznutý kvůli tomu. To bylo ze zdravotních důvodů. No nic, to měl na hadry. No ale úplně no. No nemá tu chůzi. Přeletíme na druhou stranu. Co víte o těch chrobkách, co se dělou? Jaj, máre! Šéfe, prosím vás, přestanete tady takhle skákat s tou modračkou. Jde to, jde co, to jsou věci, normálně jsem proskočil tady no. Přes bar. Jsme se vsadili, že to přeskočím, že mi dáš zadarmo. Fero, běž tančit, neřeš. Já neumím tancovat. No, jdi, ale neřeš, a to lehátko nech v kapse, jo? Tak které seš tady ještě? No, kde chceš koupit taky lehátko? Ne, nechci. Debot kruh. Jdi tančit, honem, budi se tam uteče. Já neumím. Umíš. Neumím. A jo. Ale je to jednoduchý, přešlapuj zleva doprava, nohu kaze, jo. Ono to je jako projekt. Já umím jenom tak jako takhle, když vy tam... No, tak jsem ti, si to je akorát. Pardon, co pro tebe? Co? Dadí, studi a fory. Aha. Tak šup tančit. Třeba takhle, já vám to ukážu. Třeba takhle. Jo. Jedem. Dekataj! On tam půjde s váma kolega a ukáže vám to. Ukážu. Hej, Lukas, jdi tam s panem Ferem. Na plac.
a jdi mu ukázat, jak se tančí, šup. Jo, na, jo, jo. Na place se tančí šefe, on vám všechno ukáže, jo? Jo, tak pojďte. Dobrý den. Pojďte ještě. Kousek, ještě kousek. Tudy? Já je tudy ne. Tam ne, tady má, pojďte. Ty jdu ne. Jo, jo. Utíkaj, mára, utíkaj. Děláj promiň. Já takhle. Nechytíš, tak jaj, vole! No do prdela. Do, on mě hodil, jsem se bál. De. To nechci, já chci ten. No co, pane Fero? Co mi? Neumíš to? Ukaž to, dělej. Chceš to vidět? Dělej, ukaž to, dělej. Dobrý, vydrž takhle chvilku ještě, ne, škoda. Já ještě, ukáž ještě. Počkej, udrž to. Počkej, já si mě bolej kolena hrozně, musíš. Dalej, kupujte peska, pesek, trhej pesku. Co bysme mohli vystupovat někde? Já tady roztrhám slečnu jemu. Ne. Do, jak říkáš more. Dobrý, dávám to, se ti líbilo, veď? Do to si... Zipíš more, tu máš. To je zprostý tady házet ty flašky po zemi, kdo to bude pak uklízet? Přesně, jak říkáš more. Tlaskám ti, tak jsi dobrý more. Fak jako. Já si tě vyfotím. Dobrý, počkej, udělám sír, more. Dobrý, ukáž ještě. Sír. Dobrý, sír, more. Dobrý. Nemůžu najít tam ten. Tak, more. Jedem, hopky. Jump more. Já jsi včera bol, jsi zase ožratý. Jseš úplně zabol. Tak to mi teraz vysvětlí. Já, láska má, já tě miluje, já si tě zoberím. Já, džabar, já, more. No. Chci ten druhej. No ještě. No. Já jsem ten baldý kajfáro na katošu. Já se hodně často hrabu někde u košů. Fakt jo. Ne, to byl for, ne. Já nikdy tam ten... Se mnou to úplně vlní, úplně to se mnou cloumá tady ta hudba. To nebyla party. To je taková chillová, krásná. Mhm. To určitě vybírala tady slečna Emma. Ne. To tu mali pustěné. Víš co, tady to ti ukážu. Nazdar. Takhle, hele, takhle. Dobrý bare, pojď sem. Takhle. Hej, bare, vyhazováč, ukazuje za mě fakače, bare. No, dobrý bare, se uchytíme zase. To už je dobrý bare. Se mluvám. To... Normálně bych chtěl sežrat zástěru, ale... Ty lidi nějaký ten... Já mu jí vyprsknu. To je blbý. Takhle more. Dobrý, ne? Čekaj, co to je?
Ty si chceš povídat, jo? Tak pojď, tak si budeme povídat, mě to je úplně jedno. Aj! Do! Kešiš, auto palilo. Mě se rozbili hodinky. Jsem říkal povídat. Mě se spasili chytrý hodinky. Tam praskla baterka asi, nebo co? Do, asi. No jo, to se stává, ale. Mně se tak jednou stalo, já jsem měl ty Apple Watchky, jo. Do. A takhle se mi to jednou stalo. Takhle jsem zamával rukou a bylo to... Jo. Ne, počkej, mě bolí, mě chytli záda, more! Co tam slyšíš? Počkej, tady, mě chytli záda, more! Jaj, Ježmaré. Dobrý! Dobrý. Co tak tancovat? No. To je jako kdyby... Paráda, more! Myslím, to je úplně že... špička, more, špička! Zkusí obkoukat do mě, kroky. Počkej, já si vybačku měděl na teď na ty na čele, počkej, já umora! Dobrý, jde venku. Co teď se? Takhle, mora. Ježiš, to svědí, já se mluvám. Ten boblek, to je hrozně upnutý, já se musím takhle tady trošku... Takhle, mora! Tak, jo, jo. A takhle ještě, tady. To fakt svědí, tak takovou ty natáhnu, more, si nepřestaneš. Mhm, ježiš, to je příjemný, jo. Ty, buď ticho chvilku, buď ticho, hej ty, šššš, hej, šššš. Děkuji za polu. Tě, buď ticho. Ježiš, tady. Tam, more, to by neumíš vidět. Sam hraje za písničku, ty vole. Já jsem totiž malinký králíček. Znáte tady slova, slečné mo? Neznám, ty jo. Hey, I just met you. Já jsem králíček teďko, koukej, dělám králíčka, mora! So call me, maybe. More, koukej, dělám králíček své jamce, krásně modí. No já se si jim, more. And this is crazy, but here's my number. So call me, maybe, but... Dobrý, more, uklidíme se, more. No, prosím tě, dobrý. Čumara! Jsem letadlo! To bylo blbý, viď? No. Díku, šéfko, díku. Děku. Je. Takhle. Všechno mě to svědí, hrozně. Ježiš, ta noha. Je. Žehrám ti, bratře, žehrám ti. Já jdu lítat, more, na tom, na koště tí. Ty poslouchej. Poslouchám. Ty boss si to slyší. Jo, děkuji. Děkuji za follow. Děkujeme na schranou. To je vole, Pulp Fiction. Já tečnu, já mu odvezu domů a... Daj more! Ježiš, toho. Paniko, já se mu sejmu. Paniko, sádovi. Dáske na tom. Jaj, more! Jaj! Naschledanou! Já nemám auto! Robem, ani na to nešahaj! Na co? Já nemám auto! No já tady slečnu Emu vezu domů. No jak mám jet já domů? Já tady přijedu pro tebe. Jaj, more! No. Já mám to označit. Jo, označte to prosím. Dobrý den. To tak nic, no. Kolik je noce, noce.
Joj, Zdravím. Nazdar, more. To je krásnej den, vy. Jo. Zdravím. Dobrý den. Zdravím. To je pozdě se. Skoro jsem si žal pro jídla. To je smůla, co ten ukraz auto! To je smůla, no. Jo, já jsem čekal, že to někdo zkusí, jinak bych šel já. Jo. To je dobrý den, to, že? Do, jo, do. To je hezký den, pane, co? Jo, svítí slunce, že jo? Jo, no, neměl byste 5 kilo. 5 kilo? No, 14 dětí, more. Čtrnáct dětí, jo? No. Co, tak to má, lituju vás. Děkuju, Ševko, nemáš 5 kilo. Ty máte aspoň cigár, protože já děkuju, Ševko. No a nemáš jich 14? Všechny děti kouří, more. No. Však 14 jsem jich dal, že jo? Jaj, more, děkuju. No. Zač. A víte, jste mě to stvrčí, jo. To je moc krásný ten, co? No, má trošku plný kapsy, tak nic. Ne? Jaj, more! Mám, no. Ty vole, fest. Jsi to měl dát někam do auta, ty jo. Jak hačá, ne, a čeká prostě, až pro ní někdo přijede, ty jo. To je tohle ještě nevím. Takže máme dvě paintballky. Dobrý jsem tu. More! On začal! Dobrý, more, já nechtěl. To vod, co to? Kledu. Čau, Rolko, nejku. Dobrý, tak zatím. Děláš, more! No, mám pocit, že možná půjdeme si vzít nějakou tu hypotéku, ať chodem, aby bych třeba za 5 minut. Výborně, tak to se bude. Ještě dva lidi. Jaj, more! Jaj, more! Doufíme, no. Já zvyk, more, co zaskočilo někde. Tak, já jdu všichni do lidi. Jaj, more! Zdar, more, jak se máš, more? Buenos dias, senor, no, výborně. Taky dobrý, more. Výborný. Dobrý, to jsem rád, more. Se máte dobře, šéfkou. Jaj, more! Přesně tak. A to se tam mě schováváte? No, dobrý, chytrý človíček, more. To je bezpečný tady.
Šéfko, neměl byste 5 kilo. To vůbec, ty už se něm. Tak litr, mare. Celý litr? Do 14 dětí, mare. Do nemáš. Nemám, senior. Bohužel. To mě teda sere. Dík, mare. Všechny děti dneska bez večeře, mare. Dík, mare. Zdravím, pane Fero. Do kde jsi, more? Prosím vás, já jsem se vám chtěl mluvit, já už budu muset frčet. Tak to se ty vidá, more, ty jsi mě tady nechal. Mě tady volala paní, já za to nemůžu, já se mluvám. Jaká paní, more? Nezlobte se. Do zloby, more? To bude... No, tak já vám... Tento... To bude... Kolik to bude stát? Hodně to. Říkal, že jsi dostal nějak hodně peněz, veď, more? No. No já jsem musel dneska uplatit celníka nějakýho, jsem mu 50 musel poslat. Taká taj more! No tak to bude stačit dou. Dobrý, tak já pošlu, jo. Dobrý more. Dobrý, jo, tak čekal jsem až odjede. Zatím, tak dá skedadou. Jaj, pardon, já si pardon, to jsem nechtěl. Pardon. Dobře, sně, běž do... Jaj, more. Jaj, to je kára, more. Já tady nemám auto, ano. Jaj, more. Někdo! Panika, pozve se, že... Panika! Jak moje, šéfko, paniku! Vydržte chvíličku. Do? Jo, dobrý. Já dobrý den, šéfko, to je vaše motorka. Ano. Já se omlouvám hrozně, moc já nechtěl. A co jste udělal, nebo? To necítíte. Jste ho pochcál? No. No to je v pohodě, to nevadí. Do a na sedačku. No to nevadí, já mám žlutý kalhoty, to je první. No dobrý morh, jsi tak chytrý, můžu se zvedzeš mě. Já bych rád, ale to je pro jednoho jenom. To zvládnem nějak ne, jo tak ne. Já myslím, že jo. Já je more. To funguje takhle, no. Tak to ti vlezu na záda, more. Tak to můžete zkusit, já nemám pouta asi. Ale nemám, no. A je teď co, jak si upuštěje? Jaj, more, to já neumím, já se zabiju někde. To je taky možný, no, ale opatrně, on jako je docela kolitní. Jaj, more, mám neviditelnou helmu. Krásný. Mám neviditelnou helmu. Jaj, more, a co tak, kde jsem tady plyn, jo? Jo, tamhle máte plyn, tady brzda a dvojku tam ani nedávejte radši. Dobrý, mare! Jak hodíš? Jaaaaj, mare! Těch, mare! Děláš, mare? Ty si mě fotit budeš, mare! Ty jednou, tak si tě nepřej, mare! Jde fotil, jde. Kurá, to je mašina. Jaj, more. Šéfko, to je mašinka. Pojď na ten klakson! To je bombový klakson. Jo, to já počkám, paníka odveze mě na garáze, říká možná. To dobře. Možná. A nebo čekáš, vypadu. Ne, už ne, dívejte, to je v pohodě. Já se ptám, dobrý, děkuju šéfku, moc odteku.
Časnou cestu. Jdou, daj mora, nebraj mora! Padí. Tam četou. Tak schválně, jak tohle dopadne. Křižáku doporučuju kouknu na záznam. Ale jako dobrý. Ale opravdu 2 hodiny je maximum. 2 hodiny a dolů s tím. Opravdu, že jo. What the hell? Co potřebuješ? To je si náhodou na hlavní garážičky, že bych se jako svezl, já nemám na autobus na lísteček. Kuzo, jo, já si te... Jaj mora, tady není volat, jaj mora! Proto jsem se dala tam na druhou stranu. Já myslím, že necháš Fera řídit, ne? Ne, na tohle to mám svoje autíčko ráda. Ráda počuji. Dobrý, nevadí ti tam ty nohy. Ne, pojď. Dobrý, já u toho volatu. Jaj mora! To nejde mít než 140 mora. Jaj, to je fofr. Do to je fofr. Čau, Lucky. Co je za zvuk? Jášku! Fuj, já jsem salek. No pojď, já ti ukážu tady toho lokeň, no pojď. Kimpine, hypeď, pro Kimpine. Jo, děkuju, mě se motá hlava z té jízdy, dobrý. Děkuju moc, božkám, děkuju, pa. Naschva. Jaj, Kimpine, ty holoku, děkuju za miláška. Hypeď, ne, pro toho kluka. Hypeď, děkuju. Já mám ty auta všechny. Jedno jsem nechal tady zaparkovaný. Žikula mi někdo ukradl. Jaj mora! Čekaj, že mi přeletí do auta. Nic? Co what the fuck? Noc do auta nemail. Ale ona nepřeletí. Tak to zkusíme na couváčku. Jo, ono už asi nestane. Podívejte se na něj. Zdravíčko, vy jste taxík? Dobrý, já se učím teprve jezdit. Jo, tak by to by se hodilo taky, nebojte. Pěkný auto, ty dolary, vy jste učili jaký boháč. Tak já vás budu učit, jestli chcete, že? Já bych ho driftovat, abych ho naučil. Všechno nejlíp, jak jen to jde, že jo? Že ho přes tisky tak jde. A vy jste co? Vy jste dopraváci, more. Ne, já jsem kretén. Bárové. S dovolením já jsem kretén, když tak. No to vidím, kdyby jsi to dezek, more, ale vy jste dopraváci, more. No jasný. Čau, jsem potřeba. Jste dálniční policie. Dálnič, more, Kobra 11, more. Ano, ty seš Kirchan, nazdar, more. A který z vás je ten druhý, jak se jmenuje? Ale co mi říct, že všechno je tak těžké. Ten debil, ten vodou, tak ty seš debil, more. Vy máte rád jako ten prsíček, že máte jako, tam je vytahujete. Sušenky jsou lehouté. Ale hovno, on ti ukáže, že jsi jednička. A ty máte všechny ostatní věci. Jak tak vy nebudete dopraváci teda? Ne, to jsou haseči. Jo, dobře. Co to? Tak máre, do a kde mají oblečení, kde mají ty masky, dej. Na sobě. Dobré. Do a cepičku. No to jsou šarže tady to. To samotné, jsou šarže, víte co. Asi jsem vymyslul. Já akorát jenom to teďka. No, tak, asi jsem to myslul, nevím. Tak, pozor na oběd. Jaj, máre. Nechcete nás pozvat na oběd? No, oni přijeli na psychotesty, víte. Dobrý, máre, tak pojďte pozvu všechny na oběd, kdo platí. No vy. Já je more, tu jde, já nemám peníze, more. Tady, čo vidím se. Ty vogo, když mám $5 kola, to je tak za 5 000, ne? Bohatý je, tyjo. To jim tam dáte, more. Je. Co je Jiříka?
vím tam dát jedno pokolo. Ty znáš Erziku! Nevím. No to bude nejspíš otec nějakýho z těch vašich dětí. Já ho pozvu a on ty vole nacpe jídlo do kapes na všechny děti. Dek more, 14 dětí more. No, ježiš. To máš dobrou sociálku. To, ale 5 je bejch. Jenom. Aha. Kde, no kde? A 10 linčina. To určitě. O, sabotíčko. 5 je tvých, 5 je Franka a 5 je tamhle holuba. A, ale dneska nahoď 14 dětí. Já jsem mrtvej na spodek, už bych to nevychází. Takovou, vy jste ale kuchař nějaký, to je 16 let. Že máte takovou zástěrku. Jaj, more, já spřeb... Ty je řezník, more. More, chlapci, nechcete, když už jste si tak... Ty vole, benga! Sešli, nechceš si něco koupit. Ty vole, benga, pozor. Já mám něco, já mám úplně úžasný věci, chlapci, pojďte kouknout. No počkej, kande. Ty vole, benga, neměl bych. Tak more, kdo chce to koukej, no. Co mám za věci. Ale je dobré. Už jste jak Peťa tajnej. Dej pozor, more. Prodávám prostě město. Pozor, more. Tohle. No to nějaký. Dobrý, more, čubíš co, more, jsem chyt poryt větru. To co, kde jste to sejno? Čubíš co, normálně poryt větru, more, a letíš. Chudáka ladin. Normálně pory děku. Dělej svesmě. Svesmě. Ne, more, to je moje. Vy máte lítací koberec, jo. Ale. Ale. Dobrý, more. Džin, ty vogo. Čubi, dej, šéfko, kde jste doktory? Džin, jo, to je, dežo. Doktore, už jsem si sehrál něco na ty hemeroidy. Jo, pořádný klacek. Ne, abych měl na čem sedět, aby nebolelo, more. Za kolik to můžu koupit? Milion. To mám. Tak kop, popatrně, more. Pojďte do vody, na dálnici, na dálnici. Dek, more. Já jsem hlavou dolů, ty lino. Ježi, jsem z toho vře vrátili, chudák. Jsou fada. Kde to se, more? Bože. Poučí mě, než tam přiběhnu. Saboťáčku, saboťáčku. No jedině zítra, no. Že bych vzal stream později, tak já nevím, zítra byste mohli eventuálně volal jsem to přeběh. Zítra, no, v kolik? Já přijedu tak ve 3, ve 4 na 4, no. Takže se vidělo. Ale jo, bude děda určitě, děkuji za follow. No tak je C1. To čubíš, věk, more. C1, no, C4. To se dobře proběh. Trošku. A... Ne, jako je, ale tak F16, jako... F16, no. Já nevím. Já C4, jak jsem to si ti provedl. To, máš tam psychotesty. Já mám psychotesty hotový. Ne, na zátěžový psychotesty. Zátěžový. Šéfko, já vám něco ukážu. Ukažujte, no. Já to zajímá. Mám plný kapsy toho. Já to mám obyvku. Koukaj, more. No jo, no tak to je ale pijak. Ty se děl, debil, to zničil. Ne, už neukážu, more. On se tady s tím takhle mám patla. To zničí. To se stává, no. Který to byl? Ty jsi to byl? Ne, to byl tady tenhle, vedle mě. Já to byl. Je, pardon, to jste byl ty. Tak to jsi byl ty, Maran. Ne, to byl van, to byl van. To jsi byl ty, Maran. To byl van, ale, to byl van. Tak to jsi to byl, Maran. Ne, to byl ten ne, vole, to byl ten ne. Dezadí jedni vošklivý, jde hezky, Maran. Já bych si to nedovolil, já bych si to nedovolil. Kdo to jsi, doktore? Co?
Ale jsem právě koukal, jak jste si to tady hezky z toho písku stavěl a to je prostě, vám přesto přeběhne. Ano jo, jo, Frank to se zničil. Já si to přikraju, nejdřív, než mi to tam dáte. To auto nahoře. Co to bře... jo. Oj, čau, Johne, dáme party. Uzdí bare, tady dělá babovičku. My nemůže, my máme zrovna svoje, no to jedno. Uzdí bare, tam mám hrádeček udělaný z baboviček. Kde si ukradl ten písek? Do, v kapse dosím každý den z práce domů. To vždycky z bot vyklepe. Do, a z kalho, do. Jo, jo, a my jste... Tam postavit baráček. Ježiš, nestrkejte mě do toho. Jo. Te, a normálně vy jste nebyl očkovaný při epidemii u plavici, jak jste to přežil. Nevstavej. Jsme tady měli včera předevčírem epidemii u plavice. To prostě jsem desral, do. No já bych vás navočkoval. Jojku, jedem. Já ti taky navočku, Jozo. No to ne, to ne. Jsem v pohodě. Jo, já jsem v pohodě. Si to... Tak si koupej, já jsem navočkoval až dost. Tež mi to vebete. No já bych vám to nevzal. To by tak hrává. Auto. Jakej tady Magor neubí... Do no já jsem koupal, no. Já moroči, je to auto. Jo. Tam ten, v tom bílém. Počkejte si tam. Já má za sílu, no, protože jako mám. Jsem rád, že řeknete, tam ten v tom bílím a tady je pět. No tenhle, co je tady chodí. Do všech to, mafidy, kapičko. A jak to mám dostat dolů? Polivčičku, salát, tortilečku. To ne, jídlo ne, já mám jídla do. Do tak mám, máte aspoň nějakou trávu. Něco na vyblbnutí, víte? Do tak. More, co tady děláte? To je vole, pražíme. To je tohleto. Maminky. Jaj, more, vás je hasičů. Šife, už máte lano. Zdravím, pane Vakatoš. Zahákni to. Nemám lano. Joey se bral. Dobrý den, Jacku. Jde pozor, jde chlipnu, uděte, more. Já, co děláš, more? Šmejde. Ty jo, pozor. Celba. Šmejde jeden, more. Viděl jste to všetko, voda mě normálně kopnu, dojď sem na kolečko. Ale to za ty dělost metr. Ty vogo, on mě ještě přejede, tak jste. Musíte tak. Vy se počkáte, tak já vám dám novej vozík, jestli vám ho sebrali. No, buďte tak hodnej. To už mě cítí. To jsou dneska lidi, more. Co, vemte, je váš. Nemáš nějaký lášť? Děkuju, šéfku. Není záš, není záš. Koupíte si něco v naší kantýně. Počkej. Jo, vzal jste si ho, já ho tady vidím, že to ještě leží, já vy máte plný kapsičky asi. Jaj, vole, kam jsi to dal? No, on tady pořád leží, ten vozejček, když ho tady máte. Dobrý, mare, děkuju, šéfku. Já jsem musel zahodit ty plechovky všechny. V pohodě. No, teď nemám železo, more. Nemáš nějaký peníze, 14 dětí, more. No, nějaký drobný mám, já, když mi řeknete vaše veselý číslo, tak vám něco pošlu. Speciální číslo je 29, more. 29? 29, tyli to jo, plešatá, more, nastydlej mozek, nebo? Pane. Jenom nekoupíte si něco v naší kartině. Kde more? Tady jsem měl prodajatý místo na stanek já, more. Děkuju všetku. To si věříte s Pankem. Děkuju, jaj, more. Tak pizdu, more. Do, tak. Do, všetku, tak já jedu. Děkuju. Mějte se krásně, já brzo zase naschle. Kdyby cokoliv, zastavte se, jsem tady skoro pořád. Dobrý, more, to já přijdu, když budu potřebovat prodat ledvinu. No, nebo když ji budete potřebovat třeba koupit, tak my vám dáme umělou. Dobrý, more, děkuju, čapkou. Tak já to udělám. Tak zdůř. Tak zdar, šefe, jaj, more. Jo, ty si to zasloužil. Jaj, more, pardon, to byla spočička. Lakatu, jaj, more! Co děláš, more? More, vypadí, vole! Počkej, pane Lakatoš, počkejte. Do šéfku. Nechcete nějaký peníze vyhrát? Jak vyhrát, more? A auto vy můžete vyhrát. Dekacaj, more! V neděli bude paintballový, budou paintballový ty, budou paintball wars takzvaně. Dekacaj!
my more! Bude paintball, můžete přijít, chcete? A kde jí more? Neděli. V neděli a bude to na městský nástěn. To ty já nevím, more, tak říká Maro, ty more. Jo, more, tak co chceš ty jo? No, co mi dáš zadarmo? Můžete vyhrát nějaký peníze. Chceš dostat kuku, more? Ty vole. Co děláš, tak, more? Já cvičím, víte? Jejda. Já tě zacvičím, more, utíkaj! Utíkaj, more! Dick, ty pojď do kufru. Pojď do kufru. Zavři kufra, jedem. Prej, ty pojď do kufru, prej. Jaj, pardon! Ty tak pocem. Jsem to zkusil dol. Jaj, more! Vole? Já netrefil, mor! Šéfko, nehejbej furt, já netrefím tě nikdy. Nehejbu, nehejbu. Připravedej. Děláme pit manévr, jo? No, ale ty ne, až pojede pit. No, dobrý. Až pojedem, tak uděláme pit manévr. Já do koulí, do koulí, more. Co děláš, ty lidu? Dělej, pojď, pojď. Jaj, to jsou amatéři, more. No. To je ten frajer Jimmy, more. Stoj! Jo! Daj, more. A on je tady vedle mě asi nejspíš. Šéfko! Tak zatím. Zatím, papa. Šéfko! Zdravím. Nechceš koupit matračku? Jo, za kolik? 10. Co 10? Milionů. Jo, tak dobře, ale já mám 10. To není matračka, to je Aladinův koberec. 10 000, more. Tak to bohužel to nemá. Ty jde, no a to je materiál, more. Mám tohle, heč. Takákaj! Jste v pohodě. No, úplně nejlepší, more. Já to mu no, říkám. No já právě jsem nevěděl, já jsem tě chtěl volat jenom, že bysme to mohli klidně vyřešit, nebo jak to bude, že už já jsem za mě dobrý. Tak to můžem zajet a... Vy jste Aladin, pane. Ne, já to mu říkám unikový lehátku. No takhle. Jste Aladin. Já jsem Ferula Katos, more! Takhle. Máš tady auto, pač, mám trochu pro jednoho. Mám tady auto. Jo, to už jsem taky zjistil, tak more. Tak se jdem v dílně v Mirror Parku, že to tam je. Jo, vím. Tak tam se sejdeme a volit toho cačkou se já tam dovedu. Dobře. Dobrý, já tam jedu. Tak zatím. Jo, po. Beru se asi krátko. Jaj, more. Takhle, vracím. Ty mě taky, more. Co? Aby se tady nemoural. Jo, deboj, promiň, čepku. Den lomce, more. Dostal more! Teď musíme najít toho, taky by to chtělo najít toho roka, vole, že jsme mu to přikazali, vole. Za to by měl dostat féro ty vole zaplacenou, ne že ne. Na dotu. Jaj. Že jsem za to koupil toho golfa. To je pro nám, jako to beru. Daj, mara! Kde jste se tady vzal? Já jsem přiletěl na letajícím matrace, mara! Jo, já jsem kouzelnej Ferolakatoš.
A proč nemáš kouzelný klobouk? No, teď ho mám na hlavě, more. A proč nemáš hůlku? No a proč máš tak velké oči, more? A proč nemáš králička v klobouku? Protože mám králička v poklopci, more. A proč je kouká ze zadku 30-metrový satelit? To je kvůli komunikaci, more. Chlapci, nechceš něco, more. Splním si přání, když voláš mi dáš, kupo, ne? Jo. Když mi dáš 20 000 dolarů, tak ti splním jo, přání, počkej, takže more. Takže moje první přání je půl milionu. Takže jakoby tři přání, půl milionu. Půl milionu, ano. Půl milionu. No tak seš dylita, more. To je kokos. To není on snad, fuj, to je smrad tam vevnitř, to je smrad, to ani člověk nevleze radši, more. Já ti mám, more. Co děláš, more, leš. Ty to? Leš. Ty dáš svý fera, more. Panové, já jedu pryč, mějte se. Na shledanou. Lehni, more. Už to trkej nebo uvidíš, more. Jde tam a támara! Jsem. Jakoby on začal střílet, ale nevadí. On střílí jako bala. Já nesíla, more, ty máš smrt, more, je ten tvoje auto, more, ukáž. No dá, fuj, ten smrad taky tam nic, more. To se nedá dejchat, more. Jo. Tak, přátelé, já myslím, že stačilo dneska. Samotně, já nevím, jestli mám na tebe kontakt, ty vole. To nevím, ale napíšem si když tak na Discordu, ale zítra by to šlo na nějakou hoďku někde. Někde tady, že by se mohl stavět, no. Snad trefíš, uvidíme. Hele, zítra je taky den, i když nevím, jak to zítra, no takhle, chtěl bych to stihnout třeba od 5, od 6, ale zítra nebude VR-ko, zítra VR-ko nedáme asi, nejspíš, a no, mějte se krásně, děkuju moc, Kimpinítko, děkuju za ty donaty, ty holomku, každopádně pro Kimpinítka tady mu dovezu osobně, to je takzvaný Oscar. Děkuji za follow. To se vrátila, děkuji. Však já vás taky. Tohle je Oscar pro toho top. Jeho vlastní soška. Jak se tomu říká? Ocenění trofej. Jeho vlastní trofej. Kterou mu samozřejmě osobně dovezem. A tvůj vlastní Oscar, přesně tak. Ale Oscar jakožto jméno, to zní hodně divně. To bude samozřejmě, ale chystáme udělat to, že příští měsíc jsme sice na dovče, ale mám tady další tři trofeje. Jednu zlatou, jednu stříbrnou, samozřejmě i jednu bronzovou trofej. A uděláme to, že v těch pozicích nějaký ten měsíc ty top donatři to dostanou. Když budou někde poblíž, bych jim to samozřejmě chtěl odvést osobně. Kimpinítko už ví. Samozřejmě, ale může se stát, to je jasný, ale opravdu se může stát, že ten měsíc tu zlatou vyhraje zase Kimpinítko. Čímž nám jako lehce nahrává na to seloutění, jako že nenechte se předběhnout ten měsíc. Ne, dělám fory. Takže, to je jenom tak jako, abyste věděli, co vás čeká, nemine. Mějte se krásně, uvidíme se zítra, Saboté, tobě napíšu a nějak to vymyslíme. Děkuju moc, mějte se, adios, amigos, muchachos, čus, bus, babus. Přijedeš teda v pátek?
Pátek? Pátek? Ne, já čekám na svolení někou. Čony. No nás tam nechce pustit, ty vole, podle mě jsou daný zátarasy, ty vole, v Liberci, vole, tam stojí se zbraní, ty vole, někde v kukle, ty vole. Pod placením měšťáci, vole, a co já vím, jako, já tam radši nepojedu, dokud mi to nedovolí, že jo, nebo ty vole, bohu, co tam jako čeká, jako. Že jo. Ambro, ještě se teda napiju. Zdraví. Tak jo, hele, mějte se krásně a děkuju. Dobrou noc, kdo jde spát? Jejmar, až se ještě teda narovnám. Kdo se jde bavit někam dál, tak příjemnou zábavu. Já se ještě kouknu na ten záznam toho VRka, jak to vypadalo. Takže mějte se krásně. Ahoj a děkuju. Adios, amigos, muchachos. A to. Já děkuju, že jste to vůbec bali. Děkuju, brumbale. Pa. Tady někdo psal, že vždycky napíše papa a že já to vždycky vypnu, tak právě čekám na ty vaše papa, na ty vaše ahoj. Samozřejmě čekám, jestli náhodou třeba někdo ještě něco nechce někam poslat, tak a to je celý. Jo, kdyby náhodou, protože nejednou se mi stalo, že jsem to vypnul a zhruba 10 vteřin potom koukám tady na elementech, že tam někdo flaknul třeba resub, jo, nebo donate, vole, nebo to se stalo, myslím, že i tenkrát ty vole z Meškymu nebo Kimpíňkovi někomu, ty vole se to přihodilo, říkám, ty vole, mě strašně sere. Nevím teďko, jednomu z vás, nevím, kdo to byl tenkrát. Můžu vás poslat do prdela, vidíte do prdela. Ne, děkuju, mějte se, ahoj! Čus, babu, zví holomci, pa. A hlavně, buďte v podě, buďte se rádi, buďte zdraví a hlavně buďte fair. Nemusíš, kým je sen na to, jako vždycky. Čus, bus, bambus. Pa. Tohle je konec streamu. Tohle řeknu já svýmu. Tohle je koneček. Už tam není ten blbeček. Teď si vezmu hrneček. A dám si se ženou taneček. Potom sežeru věneček. Nebo možná lívaneček. Pak si asi lehnu. A ani se nehnu. Nohou si trhnu, problémům se vyhnu, vypnu televizi, na zítra mám dobrou vizi. To je celý. Dobrou.